Ne. A nyní se představí 6 odsouzených pedagogů z Ivančického gymnázia, kteří vám předvedou své vězeňské tango. Ups. Ne. Edi. Ups. Ne. Edi. Ups. Ne. Ganga. Edi. Ups. Ne. Ganga. Edi. A co ty z toho sakru máš? Kdyby se znali, ty mají sady, tak byste žívali tak, jak já. Ups. Ne. Ganga. Edi. Ups. Ne. Ganga. Edi. Víte, jak žáci bývají ty malé zlozvyky, co jsou zde šílení? Jako Marek. Marek rád klikal myší. Ne, on neklikal. Jednou jsem přišel do třídy a horlivě jsem se snažil jim vysvětlit grafy, nabídky a poptávky. Setkal jsem se pouze s nechápavými pohledy a všichni se najednou začali bavit. Byli k neutěšení a tak už jsem zcela vyčerpán zařval. Třídy se zhostilo hrobové ticho a najednou cvak! To už bylo moc. Vyrval jsem myš z Markova notebooku a její šňůru jsem obmotal kolem jeho krku. Říkal si hotu, samé to studě, kdybyste znali, ty mají zrady, tak byste šíleli tak, jak já. Ups. Ne. Ganga. Edi. Ups. Ne. Ganga. Edi. Svou práci jsem měl rád. Ani ne tak kvůli předávání vědomostí studentů, ale hlavně kvůli mé milované fyzice. Sání, stlačí, výbuch, výfuk, rezistor, žárovka, vodík, svorka, tranzistor, neutron, proton, elektron. Jo, to bylo moje. Jednoho březnového dne jsem zrovna začal probírat látku o laseru, čili light amplification by stimulated emission of radiation. Katka, která se celé hodiny směje a baví, to chtěla zopakovat. Light amplification by stimulated emission of radiation. Light amplification by stimulated emission of radiation. Cože? Když chtěla, abych to zopakoval asi po 10., fakt mě vytočila. Černo, nevidím, neslyším. Až když jsem po pár minutách přišel k sobě, došlo mi, že Katka už mezi námi není. Laserová operace se nezdařila. Ups! Říkal si hotu, já se víc učím, než tam. Já jsem ho zabil, ničemu nebyl, jak vy to můžete zazývat. Jednou takhle přijdu do hodiny. Všichni byli jako z divokých vajec. Snažím se je uklidnit, ale jsou naprosto neovladatelní a drzí. Tak jsem jim pohrozila písemkou. Třídou najednou zavládl ticho a strach. Tereza, sedící v první řadě, s něčím zašustila. Otočila se na svou sousedku a do ticha pronesla. Chceš fík? No tak tím mě vytočila už totálně. Šla jsem zrovna okolo její lavice, tak jsem jí zacpala hubu těma fíkama. Na furt. Kdybyste znali, ty malý zrady, tak byste šíleli tak, jak já. Proč jsem tady? Sama nevím. Záhadně začali mluvit žáci z mé třídy
A tak hlavní podezření padlo samozřejmě na mě. Říká se, že jsem jim namíchala smrtící koktejl z kénu hodíku a malinového syrupu a podstrčila jsem jim ho v jídelně. Já nevím, proč si myslí, že jsem to udělala. Snažila jsem se to vysvětlit policii, ale nevěřili mi. Hej! A udělala jsi to? Ne, jsem nevinná. Rád jsem chodil do hodin psychologie s letošními maturanty. Zkoumal jsem jejich psychické rozpoložení a jejich nálady. To byl můj denní chléb. Také jsem rád uplatňoval svou schopnost rozebírat sny a rozluštit jejich skryté významy. Po úspěšném výkladu jedné hrůzné noční můry mi Kristýna z druhé řady oznámila, že mluvím jako cikánka a vědma. Kristýno! Chtěla taky vysvětlit svůj hříšný sen a chtěla znát svou budoucnost. Tak jsem jí vyvěštil velmi brzkou smrt. Ale nebojte, já se odtud dostanu a v září jsem zase zpět. Já býval dobrý, a co ty jsou, sakru mám. Kdybyste znali ty malý smrady, tak byste šíleli tak jak já. Řekli si ho, já to znám. Já nejsem dráho, co na mě sledou, já si ten mod přišít nenechám. Do jedné primianské třídy přišla nová studentka, Stáňa. Její IQ šumící trávy jsem ještě toleroval, ale když si v hodině na lavici rozložila celý svůj obsah svého kosmetického kufříku a začala se zkrášlovat, to bylo už příliš. Pozval jsem ji k tabuli na orientaci a chtěl jsem po ní, aby našla Egypt. Když suverénně zaměřila na Severní Ameriku a přesvědčovala mě, že tam někde určitě je, vyskočil jsem, zabalil jsem ji do mapy a s rozběhem jsem ji vyhodil z okna. Já totiž házet umím. Já býval dobrý, já býval skvělý, proč za to taky týkat mám? Na našem místě, a to nejvíce, to byste skončili tak jak já. Řekli si ho, už budou naši proměrní. Jsou tak jeden, i když tu sedět, že vy teď můžete klidu žít. Zachrání to ticha. Chceš pít klany a maliny? Prý jak cigánka.